dětí. Generace dětí na celém světě znají a milují klasické pohádky bratří Grimm, Sněhurku, Šípkovou růženku, Popelku a mnoho dalších kouzelných příběhů o lásce, odvaze a dobrodružství. Ten, kdo zná pohádkový svět bratří Grimmů, už dávno ví, že zázraky se dosud dějí. Bylo to zázračné kouzlo, co otevřelo bránu do nádherné země jménem Simsala, v níž mají svůj domov všechny postavy z pohádkových příběhů. Abrakadabra, Simsalagrim. Zajíc a ježek. Tohle bylo to nejpříjemnější přistání, jaké jsem kdy zažil. Tak, a co dál? Oběd? Už mám trochu hlad. Jo, tohle je čím dál tím lepší. Tamhle je hospoda u rychlého ježka, kterou vedou Albert a Ethel, moji staří přátelé. A Doku, jak dlouho jsi to nebyl, prosím tě. Chyběly nám tvoje příběhy. Tak pojďte dál. Oni ježci umí běhat? Albert nejenže umí běhat, ale je to ten nejrychlejší ježek na světě. Nejrychlejší, jo? Nejrychlejší ježek, prosím pěkně, a pokračuj v cestě, ano? Nejrychlejší ježek na světě? To je něco jako největší trpaslík na světě. Pokud si někdy budeš chtít opravdu zazávodit, tak mi dej prosím vědět, jo? Dej ho na pokoj. Albert není jen nejrychlejší ježek na světě. On je prostě nejrychlejší ze všech. Ano, já jsem nejrychlejší. Hele, nechceš se o něco vsadit, co? Jasně, že chce. Ne, co blázníš. Jasně, že se nechce vsadit. Vždyť si zajíc. Ha, já to věděl, zbabělec. Já nejsem žádný zbabělec. Takže ty se chceš vsadit? Rozhodně. A o něco velkého nebo malého? Velkého. Třeba z o tvojí hospodu? Máš na to! Fajn, od velké skály ke starému dubu, tam a zpátky 100krát. Když vyhraju, tvoje hospoda je moje. Když vyhraješ ty, budu ti tady v té tvojí hospodě sloužit. Bereš nebo ne? Beru! Tak tuhle neděli v poledne a sázka je domluvená. Porazit zajíce v závodech, to je nemožné. Nemožné? Tohle slovo prostě neznám. No, to je opak od slova... Já vím, co to znamená, ale tady je v sáse moje čest. A nohy mi zatím vždycky sloužily dobře, proč by mě měli tentokrát zradit? Že je to tak, nohy? Hurá! Potřebujeme plán. Vždycky potřebujeme nějaký plán. Závod začíná tady, u velké skály. Pokračuje hustým lesem přes bahnité pole, skrz jezevčí tunel, přes prudký potok a končí u starého dubu. A potom naspátek. No, to nezní špatně. Ale 100krát dokola. No, ještě, že jsem tak vytrvalý. A tyhle moje nohy mě ještě nikdy nesklamaly. Oh.
Alberte, vydrž! No, už jsi skoro tam, ještě cílový sprint. Do toho, to dáš, jsi výborný, jde ti to skvěle, ještě kousek, zabojuj, jo! No, jak jsem na tom? Nevím, jak bych ti to řekl, Alberte, ale než ty překročíš cílovou pásku, nejenže Harold bude mít závod dávno vyhraný, ale bude mít čas i na to, aby se nastěhoval do své nové hospody a užil si výbornou večeři. Včetně desertu, samozřejmě. Ó, tak co budeme dělat? Musíme vymyslet lstivý plán. Dobrý pokus, jojo. Touhle rychlostí sice Harold nestihne desert, ale prohrajeme i tak. A to nemluvím o tom faktu, že tenhle legrační převlek naprosto nikoho neoklame. Vypadáš spíš jako zmoklá kočka, než jako ježek. Počkat, a co kdybychom Ethel převlékli za Alberta? Fajn, takže převlečeme Ethel za Alberta. Proč? Protože je rychlejší než Albert? Ani náhodou. Albert je třikrát rychlejší než já. Mám ještě mnohem mazanější plán. Teď mě poslouchejte. Tohle je náš starý duch. V tomto místě se závodníci budou otáčet. Takže na začátku vyrazíš od velké skály, vběhneš do lesa a hned jak to půjde, se schováš za nejbližší strom a necháš hloupého zajíce Harolda klidně proběhnout. Cože? Proč? Harold poběží hustým lesem, přes bahnivé pole a tak dál a tak dál. A co se stane pak? Potom doběhne ke starému dubu, kde by se měl podle plánu otáčet. Já už jsem tady. Kde jste tak dlouho? Harold nebude věřit vlastním očím, jak ho může ježek s krátkými nohami takhle předběhnout. A totéž na druhém konci. Tam a zpátky. Tam a zpátky. Tam a zpátky. Záhada. Nemám pravdu? My to jen musíme zopakovat 100krát bez jediné chybičky. Vidíte, potřebujeme jenom chytrý plán a tada! Porazíme zajíce bez kapky potu. To je ale mazaný plán. A tobě zůstane tvoje hospoda. Ale je to podvod, nemyslíte? No, já bych spíš řekl, že ho trochu převezeme. A nezapomeň, nesmíš přece prohrát hospodu. Uzavírejte sásky, dámy a pánové. Zajíc proti ježkovi, bude to závod století a událost roku. Nemusím vám říkat, jakou má kdo šanci na vítězství. Já se vsadím. Kolik máme peněz? Jen naše životní úspory. 3 zlaťáky. Chceš si vsadit? Ale jo. No tak je to na jistotu. Zajíc proti ježkovi. Budeme mít víc peněz, než uneseme. A na koho bys si chtěl vsadit? Na zajíce samozřejmě. Vnímá si aspoň něco z toho, o čem jsme se společně posledních několik hodin bavili? Vyhraje přece Albert. A jo, chápu. Zatím je pro nás ten závod přímo požehnáním. V životě jsme tu neměli tolik hostů. Já ale přece nezávodím kvůli zisku. Dělám to proto, abych obhájil svou čest. A zachránil hospodu. Pojďte blíž a sázejte. Zatím jsou sázky ve prospěch zajíce Harolda 348-1.
Já ale vážně nechci vyhrát pod vodem. Oh, na to jsi měl pomyslet předtím, než si uzavřel tuhle pitomou sásku, ty blázne. Podvod je teď jediná možnost, jak si hospodu můžeme zachránit. Uvidíme se po závodech. Hodně štěstí. Jsou tady. Luci a děvčata. Představuji vám Ježka Alberta. Tento elegantní bodlinatý závodník váží necelé 2 kilogramy a stal se absolutním vítězem všech ježčích závodů, které kdo v našem lese pamatuje. To nebylo součástí plánu, že ne, Doku? Oni se na to přišli podívat všichni. Vždycky se může vynořit pár nečekaných, řekněme, maličkostí. Tomuhle ty říkáš maličkost? Pozdě na start, pozdě v cíli, co? To se ještě uvidí, tyhle nohy ještě nikdy. Neporazili zajíce? Neboj se, náš plán je neprůstřelný. A už se blíží náš rozhodčí jestřáb díky. Rozhodčí? Jestřáb? Další drobná nečekaná maličkost? Víš, Doku, říkal jsem si, možná bychom neměli... A je tady. Proč je tu Dicky, ptáte se? Došlo k tolika sázkám, že jsme museli Dickyho požádat, aby se ujistil, že... Při závodě nedojde k nekalým podvodům. Za žádných okolností. O to se postarám. Jak by se taky dalo při závodě podvádět? Chce to jen trochu představivosti. Doku, musíme to zrušit. Ten závod, Ethel, celý podvod. Prosím, doběhni za ní a řekni, ať toho taky nechá. To je šílené. Přijdeš o hospodu. Jestli oni mám přijít, tak ať oni přijdu stylově a hlavně vlastními silami. Nezapomeňte, že jsem nejrychlejší ježek na světě. Ještě není všechno ztraceno. Vše ne, ale závod jo. Chceš se postavit zajíci? Pořád pro mě ještě hrají 2 věci. Vytrvalost a ještě něco. Co je to ještě něco? No přece... A závodníci se připravují ke startu nevyrovnaného zápasu. Poběžím ten závod sám. Doku, udělej pro mě něco. Zastav Ethel. Jak se dá prohrát stylově? Takový styl neexistuje. Cítím se strašně. Chudák Albert přijde o svou hospodu a ani nezvládneme doběhnout v čase za Ethel. Což znamená, že mu pomůže vyhrát ten závod. Ne, to znamená, že ji odhalí rozhodčí jestřáb Dicky, takže ještě navrch bude náš Albert potupně obviněn z podvodu. To je zlé. Ho, mám lepší nápad. Musíme zajistit, aby Albert vyhrál stylově a s pomocí malého švindlu. A co pak navrhuješ? No to, co jsem právě řekl. Čekám, že už to domyslíš sám. Musíme najít způsob, jak zabavit Dickyho. Vidíš, já věděl, že to zvládneš. Juhu! Už se nemůžu dočkat, až si dám po závodu něco dobrého ve své nové hospodě. Možná mi můžeš naservírovat desert. Soustřeď se. Připravte se. Pozor. Teda musím říct, že na Ježka máš skvělou techniku. To tvoje kolébání je přímo okouzlující. Rád bych si tu ještě chvíli povídal, ale promiň, musím vyhrát závod. Tyhle nohy ještě nikdy nezradily. Jak odvést jestřábovu pozornost? Kdybychom tak měli kus šunky, ale nemáme. Super. Pomoc! Moje kočka nemůže ze stromu dolů.
Pomoc! Pomoc! Pomozte mi někdo sundat kočku ze stromu. Mohl by mi nějaký pták pomoct sundat moji kočku ze stromu? Jojo, pozor! Za tebou! Jejda, to je moje kočka, vrať se! To je moje! Doku, mňau! Tak jo. Já už jsem tady. Kde jsi byl tak dlouho? Co pak jsem neproběhl kolem něj? Zase jsem kolem něj neproběhl. Ty? To je fakt záhada. Přesně tohle jsem potřeboval. Ještě jsem dneska nesnídal. Kočku jsem zatím neochutnal. Myslím, že bys s tím začínat neměl. Nemáš na práci důležitější věci? Neměl bys hlídat závod nebo tak něco? Závod chvíli počká. Na svačinu si rád čas udělám. Kde je Doka jeho plán? Doku! O, jak to děláš? No. Přemýšlej, jojo, přemýšlej. Pozor, hele, za tebou. Ten nejjednodušší trik vždycky zabere. Co se to tu děje? Trochu jsem si oddechl, chtěl jsem dát tomu chvástavému zajíci trochu náskok, je mi holý, to je pozadu. A teď, když dovolíš, musím běžet. No, nazdar. Držím si tempo. Já taky. Co se to tu děje? Alberte, ty přece nemáš běhat. Máš být schovaný. Odpískali jsme to. Žádné švindlování nebude. Rozhodl jsem se běžet ten závod podle řádných pravidel. Myslím, že je na čase, abychom s tím podvodem skončili. Co říkáš? Podvod? Ne, ne, já běžím podle pravidel a... Mně neobalamutíš. Nakonec jsem přece jestřab. Klame mě snad jestřábí zrak? Já věděl, že jsem měl snídat. A teď, když dovolíš jestřábe, musím zase běžet. Do toho, Alberte! Ty to zvládneš! Jsi pašák, do toho! Ty, Alberte, co byla ta druhá věc? A, já skoro zapomněl! Ty! Oh, no!
neměl. Říkal jsem ti přece, že vyhraju po svém. Jak? Vytrvalost je v běhu na dlouhou trať nejdůležitější. No, jestli se rozhodl ten závod opravdu běžet, tak už tady nemám co dělat. Prohraju všechny peníze! Musím to zvládnout. Držím si tempo, držím. Prohraje sásku, dělej! Prohraje sásku! Je totálně tuj! A co kdybychom prostě přetáhli přes cílovou čáru? Žádné takové podvádění tady nestrpím! To je nefér, to se nedělá! A věděl jsi, že ježci jsou noční tvorové? V noci mají nejvíc energie. No, opravdu? Vítěze! Říkal jsem vám, že to dokážu. Kde to jsem? Co se stalo? To je dobře, že jsi odpočinul. Máš totiž novou práci. Rychleji. Tak jde to vás? Ne, taky jo. Je doba. Spěcháme. Je tu za šneka. To mi připomíná, ty jsi na ten závod vsadil, nebo ne? S tím kurzem jsou z nás milionáři. Vsadil jsi naše životní úspory na Alberta, že ano? Prosím tě, vždyť to byl ježek proti zajíci. Musel bys být blázen, kdyby si myslel, že to ježek vyhraje. Ale myslím, že jsem neměl tak úplně pravdu. No, výborně. Byl jsi skvělý, Alberte. Naprosto vynikající závodník. Bez vás všech bych to ale nikdy nedokázal. Škoda, že tu nemůžeme zůstat, ale máme před sebou ještě spoustu práce. Simsa? Simsala! Simsala Grim! A
pak žili šťastně až do smrti. Na českém znění spolupracovali Petr Majsl, Lukáš Jurek, Šárka Vondrová, Jiří Balcárek, Vojtěch Hájek, Kateřina Halešová, Ružolf Kubík, Pavel Tesař, Vladimír Kudla, Rozita Erbanová, Zuzana Půtrová, Zlata Částková, Alexandr Vybata, Lucia Haviárová a Zita Majslová. České znění pro Minimax vyrobilo studio Bear v roce 2011.